Takže tímto zdravím Českou národní asociaci, mé jméno Kapesník 69 a chtěl bych se dostat na olympiádu. Nespadni na to dítě. Ježišmarja. Ty vole. Jsi v pohodě? To bylo úplně slyšet, jak ten pupí. Ovno! Jirka vysvětluje věci. Zdravím Jirko. Tak. Hele, nemáš po mně nějaké jídlo? Já můžeš kouřit a šoferovat, vole. Co tam máš, fajný? Dej nám nějaký kebab. No to jsou nejhorší, ty kokoti. Moje, to je pravda. Šírovaní kreténi Oni mají kolo, které je spojený vedle sebe. To je jako dvojkolo vedle sebe. Já si myslím, že tohle jsou přesně ty lidi, co mají doma takový ten dvojzáchod. Že sedou spolu, teda pardon. Že se toho drží za ruce. Gore! Vejmola. Dobrý den. Zdravím, můžu vás jenom pozdravit, díky moc. Že řekne na rovinu. Díky, pane Vejmola, díky. 9900, jak daleko bydlíš od Václava? Máme 690? Let's go. 690 pump. Debil, ty vole. Opate, mám se tě zeptat, kdy dáš duo Q s Godwinem. Godwin jde do prdele, ty vole, hajzl. Nemáš ho hrát? Mám ho rád, ale jako... Dáme ještě fotky, prosím. No tak jdeme s Jirkem, jak jsem do fotky. Usměj se tam vzadu. No, moc se směju tady vzadu. Já jsem tady úplně stísněná, já jsem tady vzadu úplně připlácla. Ještě s tím bordelem tady. To je hrozný, nechtějte vidět zase, co mám pod nohou. To no. Shit, mě ruply trenky. Čet, mě ruply trenky. Já jsem si tady dřepnul a praskly mi trenky. Do piče, ale úplně brutálně. Já vám to ukážu. Čet, jde to vidět? Jde to vidět? Jde to vidět? To ten opad. OK, já už o mě mluví. Kapesník mi vzal Metin účet, měl by dostat trest ve výši diety. Aha. Už si aj Agrelus myslí, že jebu Metin účty, no mi normálně jebne a je to tady. A to je přesně vy kokoti, o čem mluvím. Agrelus tady přečte, já to jebu. A je to tady no, a je to tady, děkuju. Děkuju, je to tady, došli jsme. Pojďte si dát selfiečku se stopkou. Yes. Jax, kámo. A screenujeme to. Hoši, dejte nám klipíček, jak jsme tady se stopkou. Stopka. They will regret to posing me. Stopka. They will regret to posing me. Stopka. My right arm is a lot stronger than my left arm. Jo, nějaký klip. Jsem si vzal. Chat, to není dildo. To je mikrofon. Hlavně hajzet slibuje trička třeba 4 měsíce a nechoděj furt. Jakože tam je problém s Balenciagou domluvou. No, jemu to dělají čínský děti, ty trička, hrozně to trvá. To bude asi tím, že ho sledují čínský děti. To byl dobrý, víš? Naučte se barvy! Já jsem musel sundat kolo. Byl jsem nasranej z toho, ty vole. Já jsem musel sundat kolo, protože tady to, jak to vidíte, tak tam je taková kryt nápravy ze spoda.
no on to jako je podběh, no, je to podběh, no, jako svým způsobem je to podběh, ano. Je to prostě plastový kryt tady pod tou nápravou. A musel jsem sundat kolo, abych se tam dostal, no. A vlastně přidělal jsem to páskou. A já myslím, že tahle páska tam vydrží dalších 100 000. Já si myslím, že tam vydrží dalších 100 000. A soupeři budu dělat... Ultra sexy miláček.